Bolest je nejčastějším důvodem, který pacienta nutí vyhledat lékařské ošetření. Chronická bolest nemá na rozdíl od akutní bolesti funkci varovného signálu a sama se stává nemocí. Mírnění chronické bolesti je cílem v ambulancích léčby bolesti. Takovou ambulanci disponuje i anesteziologicko-resuscitační oddělení Klaudiánovy nemocnice v Mladé Boleslavi. Anesteziologové zvyklí denně řešit problematiku akutní bolesti, mají velmi blízko k bolesti jako takové. Mohou proto nabídnout pacientům s chronickou a obtížně těšitelnou bolestí své dovednosti, ať už předpisem speciálních kombinací silných látek, opioidů v kombinaci s neuromodulačními léky, eventuálně speciální anesteziologické techniky, jako například kaudální blokáda nebo akupunktura. Ambulance léčby chronické bolesti je umístěna v areálu Klaudiánovy nemocnice v pavilonu centrálních služeb. Ordinuje dvakrát týdně, vždy v úterý a ve středu od 8 do 15 hodin. Ročně je v této ambulanci provedeno přes 1200 konzultací a této problematice se věnují dva specialisté našeho oddělení. Objednat se lze v ordinační době na čísle 326 742 035. Objednací lhůta je přibližně 3 týdny. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.